Já vás srdečně vítám a na úvod bychom si zazvonili zvonečkem, který jsem dostal jako krásný vánoční dárek od naší IT podpory, kterou je Kristýnka Zaklová. Tak jí tímto moc děkuji a tímto symbolickým zazvoněním je nejlépe možno odstartovat dnešní téma, kterým je spiritualita. Takže spiritualita je slovo, které se běžně nepoužívalo. Člověk pro jevy, které tomu jsou asi nejblíž, měl zavedené slovo náboženství nebo víra. A to nové slovo, které vstoupí do slovníku někde zvenčí, vždycky vzbuzuje určitou nedůvěru. Protože právem každý tuší, že s ním přichází i něco těm našim zavedeným pojmům nepřátelského. A potom také je tu ještě jedna myšlenka velkého anglického myslitele Okama, který říká, že entia non sunt multiplicanda sine necessitate. Jsoucna nemají být rozmnožována, není-li to potřeba. A to je tedy ta otázka, zda to slovo spiritualita je potřebné, zda by to náboženství nebo víra nemělo stačit. Ale ono je to tak, že člověk tu nedůvěru má překonat tím, že se na to podívá lépe a že zjistí, že možná právě to slovo v sobě nese schopnost pochopit a uchopit něco, pro co zase ta námi kdysi používaná slova nestačila, co se do nich nevešlo. Takže co je to spiritualita? Spiritualita vychází, jak se dozvíte ve slovníku, z takového dualistického pohledu, že to jsoucno je složeno, když to tak řeknu v úvozovkách, z něčeho, co je materiální, ale vedle toho je něco, co je spirituální, co je duchovní. A teď samozřejmě jde o to, jaký je vztah toho materiálního k tomu duchovnímu. A to už je také nakonec obsahem té spirituality. A je zajímavé, že když se podíváte do slovníku na to, co to znamená, tak zjistíte, že je to něco podobného jako humor, který také má ve slovníku tolik definic, ze kterých víceméně z žádné nepoznáte to, co si pod tím představujeme. A trochu podobně dopadá i ta spiritualita. Ano, ono je to logické. Je to logické, protože spiritualita i humor jsou z úplně jiného materiálu, než z jakého se dělají definice. Tam se nepracuje s logikou, tam se nepracuje s nějakým jednoduchým logickým nebo matematickým vztahem. A právě proto tyto pojmy také jsou těžko nějak logicky uchopitelné, jak by to jakákoliv definice vyžadovala. Takže já jsem se pokusil najít něco, co by to, co je to ta spiritualita, trochu přiblížilo pro takovou běžnou všední každodenní potřebu. A tak jsem nepřišel na nic lepšího, než na to, že člověk je obklopen věcmi, ale některé ty věci nesou příběh. Máte, může to být třeba tuška, kterou máte spojenu s nějakým zážitkem, kterou jste od někoho dostali. Nebo jak to bude pro mě tady ten zvoneček. Ta věc je spojena s příběhem, který se nad ní vznáší. A ta věc je materiálně vzato úplně stejná jako jakákoliv jiná. Ale tím příběhem je zvláštní, ten příběh jí dává jedinečnost, ten příběh jí dává nezastupitelnost a nenahraditelnost.
Ten příběh jí dává smysl, ten příběh jí dává krásu. A samozřejmě, že ten příběh není nikterak dokazatelný, nemá žádnou vědeckou váhu nebo podstatu, kterou byste mohli měřit. Ten příběh ten je uložen ve vaší mysli a jenom ve vaší mysli vás s tou věcí spojuje. Takže ho sice můžete někomu vyprávět, ale nebude to nikdy už tak úplně totéž, jako to, co prožíváte k té věci vy. No a to by mohla být spiritualita. To je příběh, který je spojen nejen s těmi věcmi kolem nás, ale se vším, co prožíváme, se vším, co člověk vidí a vnímá. Život jako příběh, už jsme si to jednou tady říkali na samém začátku, že člověk za tou svou oblastí té teorie a praxe má mít a může mít ještě takový mýtopoetický rámec, který všemu tomu, co prožívá i v tom každém dni, dává smysl, význam a krásu. Takže každý den je jakési jedno dějství jakéhosi pomyslného divadelního kusu, ve kterém vystupujeme, a člověk si to tak může představit a namalovat a každý ten den se mu stane nějak bohatší a barevnější, protože to není už jenom zhánění potravy a plnění povinností, ale ta spiritualita, ta dodává každému tomu kroku jakýsi nový význam. Člověk někam jde a vidí v tom jakousi slavnost takového procesí. Ano, někam jdu a někam bych měl dojít. Ten den bych měl něco dokončit. Ten den bych měl případně něco začít. A vždycky je to obestřeno příběhem, který je přísně individuální a je v té mysli uložen. A člověk ho ani nemusí navenek nijak ventilovat, ale poznáte na něm samotném, že mu v hlavě běží ty příběhy, protože asi se to nejběžněji projevuje tím, že jeho tvář bude radostná, veselá a že bude také i tou každodenní svou životní pouť dělat s takovým trochu jiným, nadšenějším a radostnějším výrazem. Takže to je spiritualita. Spiritualita je příběh. Spiritualita je to, co obklopuje ty věci toho našeho světa. Ale teď je dobré se podívat na to, jaký je vzájemný vztah mezi spiritualitou a tím, co známe a co používáme jako pojmy a fenomény, a to je náboženství a víra. Do jisté míry třeba a v jisté oblasti to mohou být až skoro synonyma, ale řekl bych, že spiritualita je něco přísně individuálního, něco subjektivního. A ta subjektivní spiritualita někdy může jako velikou pomoc se chopit příběhu, který už někde je napsán. Ano, ano, ta spiritualita ta vlastně v té zárodečné fázi pracuje tím, co někdy také můžete slyšet od lidí. Já sice nechodím do kostela, ale já věřím, že něco je. Že něco musí být. A tím něco myslí jako něco nad nám. Jeden významný teolog tady těmito lidmi tak trochu pohrdá a nazývá je něcisté. Ale já bych řekl, že to je nezbytná první fáze a že možná v tom, že ten člověk vám neřekne nic konkrétního, žádné poučky, jak to jeho něco vypadá,
že v tom může být právě ta pravá spiritualita a pokora, protože on to své něco nemá namalováno, není vám ho schopen definovat. A to proto, protože to něco je neuchopitelné a on si to uvědomuje. Takže to jeho něco může být něco s velkým N a bude to úctyhodné a není to jenom nějaká náhražka. Ale pak samozřejmě máme ty situace anebo ty možnosti, které nám skýtá naše lidská kultura. A to je skoro nepřeberná studnice všelijakých možných vysvětlení světa, všelijakých možných příběhů, které jsou k tomuto světu přidány. A tím nejznámějším a tím, kolem kterého se točí Vánoce, je příběh Vánočního evangelia. Je to příběh, který je napojen na tu spiritualitu, která je obsahem Starého zákona, ve kterém je úžasná koncepce té skutečnosti, a to v tom, že je pouze jeden dobrý Bůh a neexistuje k němu žádný zlý a rovnocenný protějšek. To je zcela jedinečný a zvláštní typ spirituality. A to je spiritualita velice radostná a nadějná, protože i to, co vypadá zle a špatně, má nějaký dobrý smysl. I zatím je skryto nějaké dobro, které člověk možná nedovede v tuto chvíli rozeznat, ale může se na to spolehnout a může v to doufat, že to jednou pozná a že i to, proč to bylo dobré, pochopí. Je to úžasná spiritualita, ve které je poezie, písně, písní a knihy přísloví a knihy kazatel, ve které je spojená spiritualita s dějinami, a to tím, že i v tom, co se na tomto světě děje, se nějak manifestuje to něco, to veliké něco, co ti Židé ani nesměli pojmenovat a pro Boha, pro Hospodina používali všelijaké opisy jako Adonaj, Pán a podobně. Oni byli také nakonec svým způsobem něcisté, i když ty dobré skutky toho nejvyššího spirituálního hybatele měly krásně zmapovány a pečlivě zachycený. Takže spiritualita individuálního člověka si může přivlastnit tento program. A to je právě to úžasné, že výpočetní technika zde nabízí taková krásná srovnání, takové krásné paralely, protože ta spiritualita může být formována a naformátována podle tohoto dávného vzoru a vlastně potom je schopna komunikovat i s tou spiritualitou těch dalších lidí, kteří se napojili na stejný zdroj. A tam potom samozřejmě už je možnost, že vznikne i pospolitost vyznávající stejnou spiritualitu, vidoucí svět stejně nebo podobně, vidoucí svět jako nadaný smyslem, a to dobrým smyslem, i se všemi věcmi, které jsou na něm. A tak to je potom samozřejmě už náboženství, a to náboženství případně už organizované, které ovšem vždycky by mělo být napojeno na tu osobní spiritualitu a na tu schopnost doplňovat a vnímat takto svět v tom rámci těch příběhů, které věcem dávají smysl. A tady bych jenom upozornil na jedno možné úskalí, protože ono
bez té spirituality může to náboženství také docela existovat. A já mám dojem, že něco takového se i může potkat v tom našem světě. A to je náboženství, které ty příběhy, které jsou vlastně vyjádřenou a formovanou spiritualitou, začne člověk chápat jako součást nějaké přírodovědy. Je to tak? Tak to je. To není žádný výklad světa, tak to je. A ten člověk, který to vidí takto, tak ten tam nemá žádné pochyby a může být naprosto nespirituální, protože i to stvoření světa pro něj není spirituální výpověď, ale něco, co je pokračování přírodovědy a mělo by se to ve škole učit, protože tak to je. Tam ovšem dochází k tomu, co někteří nazývají vyprázdnění. A z Bible se stane informace a nikoliv taková radostná forma, do které člověk může doslova tu svou spiritualitu odlít, nalít a nechat jí tou formou vytvořit a dát jí tvar. Takže mezi spiritualitou a institucí není žádný zásadní rozpor, ale jde vždycky o to, aby tam ta spiritualita zůstala. Spiritualita, která je spojena s údivem. Spiritualita, která je spojena s vědomím, že člověk je subsystémem tohoto světa. A že ten svět není jenom nějaká servisní organizace, která mě má sloužit a má se řídit podle mých představ a přání, ale naopak já jsem subsystémem toho velikého univerzálního jsoucna, které mě dá poznat částečku z toho svého vědění, a které mohu obsáhnout jenom tou spiritualitou, kterou mohu zahlédnout i ty nejzazší konce, smysl a význam všeho. Ale budou to informace, budou to vědomosti úplně jiné povahy, než ty matematické nebo přírodovědné. Ta spiritualita je vždycky individuální. Takže ani dva lidé, kteří se hlásí k jednomu a témuž náboženství, to nebudou nikdy prožívat stejně. Ani ty Vánoce neprožíváme každý stejně, ale každý v závislosti na tom svém příběhu, který jsme k tomu velkému příběhu připojili a který jsme s ním, tím připojením, dále rozšířili na celé to univerzum. Takže vážení přátelé, spiritualita je něco, co člověka může povznést na ten materiální svět a dodat mu ještě další a další impulzy, které využije k tomu, aby i překážky a protivenství a nesnáze, které v životě potká, dokázal pochopit pozitivně, to znamená, že to něco znamená. A potom také ještě spiritualita nakonec, jak jsem s překvapením zjistil, je něco, co se i v psychologii objevuje jako takový nový fenomén, poněvadž i ti, kteří studují a zkoumají lidskou psychiku, nebo chcete-li lidskou duši, tak přišli na to, že takový pojem, jaký známe a který používáme, inteligence, nemá zdaleka jenom jednu podobu, kterou měří nějaký inteligenční test, ale jeden odborník objevil dokonce 8 a posléze i 9 typů inteligence. A to je ta inteligence, která se týká právě spirituality,
je inteligence existenciální. A to je inteligence, která se dokáže ptát po smyslu a významu věcí. Která se dokáže ptát po tom, co je to nekonečno, co je to absolutno. Pardon. A to je tedy právě ta inteligence, která dává člověkovu životu radostnou příchuť a také i nadějný výhled. Takže když se teď ponoříme do času vánočního, je to čas kolem zimního slunovratu, který nastane právě zítra, tak možná, že právě ty dlouhé zimní večery byly velmi příznivé pro spiritualitu, protože člověk, když nemá ten dostatek těch zrakových vjemů v té tmě, tak možná to mnohem víc vedlo k tomu, že uvažoval o těch věcech, které patřily právě do oblasti té existenciální inteligence. A dlouhé zimní večery byly zejména pro ty písmáky tam někde na Vysočině časem studia, protože při té louči se nikde venku nic jiného nedalo dělat, tak doma četl a zamýšlel se nad svým bytím a nad svým životem. A právě ta spiritualita, která potom člověka propojí se světem, to je také něco, co dává i jeho chování v tom širém světě trochu jinou podobu. A tam asi ten rozdíl mezi tou spiritualitou a náboženstvím může být velmi citelný. Na internetu mě jednou přistál takový zajímavý vtip. Člověk by řekl vtip, ale ono to moc vtipné ani veselé není, ale vtip to je. Tam letí nějaké UFO ve vesmíru a tam v levém dolním rohu toho obrázku v temnotě je taková koule, na které se to blízká a hemží výbuchy. Zuří tam nějaká válka a ti lidé nebo ti tvorové, ti ufoni v tom UFU tam říkají, právě válčí o to, které náboženství je nejmíru milovnější. Ano, ano. I ta spiritualita se může zvrhnout v něco, co nakonec tu dobrou spiritualitu zahubí. A to tehdy, kdy jí bude něco chybět. Možná ta moudrá a krásná šablona, kterou nacházíme právě třeba v tom vánočním evangeliu o pokoji na zemi lidem dobré vůle, vánočním evangeliu vzájemné sounáležitosti a lásky mezi lidmi, ve vánočním evangeliu, které dáváme najevo tím, že si dáváme dárky a jsme na sebe milí a hodní. Takže i to je spirituální záležitost a měla by to být spirituální záležitost, aby to vyplývalo z toho člověkova myšlení. A bylo to spíše tak, že právě ten vánoční čas umožňuje člověku, aby manifestoval tento svůj pozitivní vztah k lidem. Bylo by takové trochu trapné a zevšednilo by to, kdybychom si dávali dárky každý den. A proto je to moudře zařízeno, že k tomu máme tento čas. A máme ten čas proto, abychom provedli jakousi všeobecnou údržbu našeho myšlení, a tu naši spiritualitu očistili a povzbudili a znovu ji propojili případně s tou spiritualitou těch lidí kolem nás, abychom dokázali společně a radostně na tom světě čelit problémům a těžkostem, které tady patrně jsou proto, aby nám něco sdělili
aby nás v něčem vzdělali a zdokonalili. Takže vážení přátelé, spiritualita je něco, co je přísně individuální, ale co člověk může nechat naformátovat i nějakým existujícím příběhem, do kterého ten svůj napojí a připojí. A to je potom to krásné, kdy to je jak můj příběh, tak příběh, který se někde odehrál. A to, že se někde odehrál, tím je vlastně také jakoby majetkem a je přístupný nám všem. Není to jenom ten můj příběh, ale je to příběh nás všech. A to je právě krásné na těch betlémech, které uvidíte, že tam ti lidé v tom betlému vytvořili svůj svět. Ano, jakoby řekli, tam v tom betlémě, tam se stalo něco, co se týká i nás, co se vztahuje i na nás a co i našemu životu dává smysl, cíl a krásu. Takže ono jde o to, aby člověk v sobě ty dvě složky, to racionální a duchovní, choval vedle sebe v takové příznivé souhře, protože nejde o to, aby se z člověka stal jenom jakýsi duchovní mimoň, zcela mimo realitu. Stejně tak, jako by člověk neměl v té racionalitě upadnout do vulgárního materialismu, ale jde o to, aby dokázal vnímat ten materiální svět, rozuměl mu, aby s ním dokázal zodpovědně a dobře zacházet, ale nad tím, aby se vznášel právě ten krásný příběh, který tomu všemu dodává tu poezii a naději, že tady nejde jenom o ty věci, ale o něco víc, o něco, co přesahuje lidský život. Kdybyste, vážení přátelé, chtěli o spiritualitě vědět něco víc, tak je slovník spirituality, který má 1300 stran a obávám se, že všechno to přečíst by se nemohlo stát, by nemohlo nezanechat újmu na zdraví i na spiritualitě, ale to s tím ani autoři naštěstí nepočítají, takže už tam je v úvodu nějak naznačeno, že tu skutečnou živou spiritualitu, kterou člověk prožívá, tu je dobré kultivovat, ale je dobré ji také nechat, aby ji to něco, co je nad námi, samo vedlo, krášlilo a obohacovalo. Takže já vám přeji příjemné a krásné Vánoce a mnoho takového krásného spirituálna kolem stromečku a všech těch vánočních reálií, které tu spiritualitu mají všelijak znázorňovat a symbolizovat. A ta spiritualita spočívá v tom, že zatím vším budete něco vidět, že to není jenom nějaká dekorace, ale je to symbol, je to vyjádření něčeho. Je to vyjádření něčeho, co nás má provázet potom celý rok. No a poněvadž tedy předpokládám a doufám, že Vánoce ve zdraví přežijeme a že nás žádný virus nesklátí, tak bych vás pozval hned po Vánocích na další setkání, ve kterém, podobně jak jsme se už jednou zamysleli nad pravdou, se zamyslíme nad spravedlností, která nakonec také má svoji spiritualitu a na tu se podíváme. Protože všechny pojmy a všechny skutečnosti našeho života mají tu spirituální dimenzi a tu většinou nelze nijak jinak sdělit a předat, než právě takto neformálním způsobem, jakým jsou třeba tyto klády. Takže moc vám děkuji za přízeň, moc vám děkuji za to, že
jste ochotní se něčím takovým zabývat a přeji vám, aby vám to v životě přineslo krásné a radostné ovoce. Radostné Vánoce vám přeje.